Ahoj, a zdravím pod všichni, tady Anet tomto videu bych chtěla ještě zhodnotit vlastně ten keynesiánský a monetaristický pohled na platební bilanci, ale ještě než začnu, tak všem chci poděkovat, kteří odebíráte. Je to skvělý, podpoříte tím můj kanál, takže prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Moc krát děkuju a jdeme na to. Co se týče teda toho keynesiánského modelu, jak už jsem říkala, ten keynesiánský přístup vnímá k té platební bilanci takový postoj, že ta plate té platební bilanci buď to když je ve schodku, nebo po případě teda když je v přebytku, tak může tedy zasahovat ta fiskální politika a to jak vlády, tak i vlastně té monetární politiky. Díky například podpoře exportu či naopak importu mohou buď to podpořit, tady vláda může buď to podpořit svou fiskální politikou, například export tady, nebo import, může uvalit clo nějaké kvóty na ty dovozy a tím vlastně kontrolovat jaksi i tu platební bilanci. Naopak monetaristé vnímají tu bilanci jako hlavní tu nabídku a poptávku na tom trhu peněz jako nerovnováhu na tom trhu peněz v režimu toho uh, fixního kurzu nebo i toho floatingu. Vnímají to tak, že teda ta centrální banka to ovlivňuje svými tedy intervencemi, buď to, že nakupuje vlastně tu zahraniční měnu nebo naopak ji prodává a to stejné změnou domácí a tak to ovlivňuje tu nerovnováhu té nabídky a poptávky právě na tom uh, trhu peněz. Co se týče ještě vládních zásahů do ekonomických Tedy nerovnováhy, pomocí nástrojů hospodářské politiky, a to jak fiskální, teda, kterou ovlivňuje vláda, tak potom monetární, do které vstupuje Česká národní banka. Ta nám udává různé, tedy, ty sazby. Naopak vláda zase ovlivňuje například tím, že sníží vládní investice, tím sníží vlastně tedy celkový ten důchod a zároveň i ty importy, aby pomohl exportérům a aby zase pomohl těm domácím podnikům a vyvážet a tak to zase ten schodek či přebytek vlastně může tedy regulovat těmi svými zásahy vláda. Samozřejmě do toho vstupují ještě různá ta protekcionistická opatření v podobě těch kvót, například může uvolit teda clo, nebo také subvence exporterům právě na podporu toho vývozu. V systému fixního měnového kurzu je to pak devalvace či revalvace domácí měny, která způsobí relativní zlevnění vyvážení a relativní zdražení dováženého zboží a tak dále. Takže to jenom, abyste pochopili ten rozdíl mezi tím keynesiánským a monetaristickým přístupům k té platební bilanci. Ještě bych zmínila, že keynesiánci hlavně sledují ten běžný účet, to saldo běžného účtu, po mají ty ostatní účty a monetaristé zase tam mají i ten běžný kapitálový finanční a saldo chyb a opomenutí a potom změnu devizových rezerv mají rozli, vlastně odlišně. Takže to jenom, abyste pochopili ten rozdíl mezi tím přístupů. Stupem. Potom, co se ještě vlastně sleduje v rámci té platební bilance jako takové, je zahraniční tedy zadluženost nebo je to zadluženost domácí tedy ekonomiky vůči zahraničním subjektům a také mezinárodní pozice země. Samozřejmě ta vnější rovnováha potom ovlivňuje i tu vnitřní rovnováhu domácí ekonomiky a významnými indikátory vnější ekonomické rovnováhy jsou rovněž mezinárodní investiční pozice země a zahraniční zadluženost země to týče té mezinárodní investiční pozice, tak ta zahrnuje aktiva a pasiva dané země vůči zahraničí k určitému datu. Odečteme-li od aktiv ty pasiva, dostaneme saldo investiční pozice. A na mezinárodní investiční pozici země má přímou návaznost saldo běžného účtu. Co se týče České republiky, té mezinárodní investiční pozice vůči zahraničí 4. čtvrtletí 2021 mám tady určité údaje, na základě teda samozřejmě analýz České národní banky. Je to saldo finančních aktiv a pasiv rezidentů České republiky ve vztahu k nerezidentům. Ten se snížil o 4 miliardy korun na 952,4 miliardy korun ke konci prosince minulého roku. V meziročním srovnání je schodek vyšší o 23,9 miliard korun a ve vztahu k HDP představuje v běžných cenách 15,5%. Stav zahraničního dluhu České republiky činil na konci čtvrtletí, čtvrtého čtvrtletí 4471,5 miliard korun, což je tedy 73% HDP. Oproti stejnému období předchozího roku je stav zahraničního dluhu bohužel o 153 miliard korun vyšší tedy. Musíme samozřejmě i počítat s tím, že byla uh, ta pandemie, ten COVID, takže nejenom Česká republika, ale jak můžete vidět například na tomto grafu, tak samozřejmě i země uh, cel, na celém světě se zadlužily a Česká republika rozhodně nepatří k těm nejvíce zadluženým státům, takže i když máme ten dluh, který každým rokem teda roste, tak ale není tak daleka tak hrozný, jako ty ostatní státy to takto mají. A jenom ještě bych té zahraniční zadluženosti chtěla dodat to, že ten zahraniční dluh by neměl tedy být vyšší než 40% hrubého domácího produktu. Teď bych se už přesunula teda k těm investicím. Tak jak můžete vidět na tomto grafu. Tady na tom koláči může být teda investice vlastně v zahraničí. Největší koláč nebo největší procento z toho koláče nám zabírá nízozemí, 27,2%. Potom je tam Lucembursko, dále Slovensko, Kypr, Velká Británie, také Rumunsko, Polsko, Švýcarsko a ostatní. Tady to jsou vlastně české přímé investice k zahraniční ke konci roku, teda 2020. Takže jenom ta teritoria Struktura, abyste věděli vlastně, že ty přímé zahraniční investice nejvíce teda jdou do Nizozemska, potom Lucembursko, Slovensko a Kypr. Tak to jenom tak jako pro zajímavost, abyste měli zhruba představu. A ještě bych chtěla zmínit teda, co se týče například těch dluhů, tak do toho nám vstupují teda nejvíce vklady, potom tam máme dluhopisy a směnky, nástroje peněžního trhu, půjčky a potom vlastně i mezipodnikové půjčky a tak dále. Také, co se týče té struktury zadluženosti, tak tady můžete ještě vidět, že ten dluh soukromého sektoru je tedy mnohem mnohem větší než ten dluh veřejného sektoru a vládou garantovaný dluh, tak to je jenom abyste měli pro srovnání. Ještě tady dám poslední graf, tady máte ještě saldo investiční pozice vůči tedy nerezidentům a jde to od roku vlastně konce roku 2020 až do konce roku 2021. Takže na závěr vlastně bych schrnula to, že uh, patební bilanci ovlivňuje i investiční pozice země také v dluh vůči tedy zahraničí, příjme zahraniční investice, kde Česká republika investuje a rozhodně i když ten dluh samozřejmě vládní nám tedy roste, teďko do toho zase vstoupila válka, bohužel, takže ceny jdou nahoru, inflace akceleruje, nic příjemného to není, cenová hladina roste, tak ale i v tomto slova smyslu pořád Česká republika je na tom ve srovnání s v mezinárodní vlastně pozici velice, velice dobře. Tak k dnešnímu videu to bude vše. Já vám moc krát děkuju. Příště se na vás budu opět těšit s dalším tématem z oblasti mezinárodní ekonomie, takže se máte určitě na co těšit. Mějte se tím krásně. Ciao.